pevnostní budova z barokní pevnosti. Jsou to kasárna, jezdecká kasárna. Ta jezdecká kasárna měla dvě nádvoří, v té spodní části byly zejména stáje pro koně. Je zajímavé, že ty stáje pro koně byly i různé. Koně důstojníků měly třeba mramorové žlaby, ty ostatní koně měly třeba obyčejnější žlaby. Ten kůň byl v té době i bohatstvím. Tu křižovatku u Fortny ve své podstatě člověk v současné době skoro nepozná. Bylo tam vysázena alej vlastně po obou stranách komunikace. To si myslím, že je výsledek právě činnosti okrašlovacího hnutí. Je zajímavé, že byl vymezen chodník a vlastně ty stromy se sázely do rabátka okolo komunikace. Ta komunikace je nespevněná, je rozježděná, to je na tom nádherně vidět. Jmenuje se to u Fortny, protože tato komunikace vedla směrem na Moravu, k Moravské bráně, tam, kde v současné době je elektrárna, tak před ní vlastně stála jedna ze tří vstupních bran do města. Objekt kasáren se proměnil z vnějšího pohledu, jednak nemá okna ven otevíravá, která byla pro tu dobu charakteristická, a jednak se proměnila střešní krajina, kde sice byly nízká volská oka, to jsou ta větrací okénka, v současné době, jak je provedena vestavba pro okresní soud, tak jsou tam takové nápodoby velmi ohromných vlnitých oken.